Pokud si někdy musel říct někomu něco nepříjemného a ještě třeba šlo o to, že ten člověk nebyl úplně pozitivní, že to byl potížista, negativista, nebo se to třeba nějakým způsobem bál, tak v tomhle videu ti ukážu, jak takovýhle nepříjemné věci oznamovat, jak se domluvit prakticky s každým, s kým je potřeba se domluvit a hlavně jak to celý udělat bez nějakého stresu, vnitřního pnutí, polívání horka, výčitek svědomí a čehokoliv podobného. V první řadě je potřeba si tak nějak jako říct a uvědomit jednu věc. Nemusíš se domluvit s každým. Pokud cítíš, že se potřebuješ s někým domluvit, ale máš už z toho předem nějaký negativní emoce, prostě víš, že jo, musím jít tamhle za Frantou a Franta to je hrozný negativista a já mu navíc ještě musím říct jako tohle a tamto, tak je fajn si vlastně zvážit, jestli vůbec to musíš říct, jestli se s tím člověkem musíš domluvit, jestli to je potřeba. Naše společnost a rodiče, učitelé a všichni, tak nám nanutili takovou trošku hloupou představu, že je potřeba se s každým domluvit. Že vlastně bychom měli být gentlemani a s každým jako komunikovat a s každým hledat to řešení a s každým prostě tu domluvu udělat a že bychom se měli chovat takhle a takhle. Jsou to nějaké taky jako pravidla, které si jako nastavila společnost, ale leckdy jako nejsou důležitý. Já dám vlastně několik příkladů. Mě napsal do zprávy, když jsem vypublikoval jedno nějaký moje reelsko, tak mi do zprávy na Instagramu napsal člověk, který mi vlastně řekl věc, která je za mě vlastně úplně skvělá. A teď možná, až uslyšíš ten příklad, tak si budeš vlastně říkat, hele, to je ale hrozně jako negentlemanský, hrozně jako nekolegiální a hrozně vlastně jako špatný. Ten člověk vlastně říkal to, že se snažil v práci jako dlouhodobě nějak jako domluvit na nějakých jako lepších podmínkách prostě a nějak jako na nějakém lepším zacházení. Nešlo úplně jako o plat, šlo prostě o to, aby něco nějakým způsobem vyjednal. A jednou ráno mu prostě došly nervy, vzal normálně papír, napsal výpověď, dal to společně do krabice, společně s notebookem, s mobilem a s čímkoliv jako podobným a odeslal to do té firmy. Prostě spálil všechny mosty a hotovo. Prostě přestal se snažit nějakým způsobem domlouvat. A teď všichni prostě jako přesně můžeme říkat, hej, to je strašně jako nekolegiální a to je prostě jako úplně jako blbý prostě a je to šmejt a takhle se to nedělá. A ano, je to pravda, ale pro toho člověka to bylo řešení prostě. On si ve své hlavě řekl, hej, já už se s ním nepotřebuju prostě domlouvat, jdu to prostě vyřešit takhle a hotovo. A teď je jako potřeba si jako říct, jestli jednáš ve svém vlastním zájmu, nebo jestli jednáš vlastně v zájmu jako toho, aby si se každému zalíbil. Protože je jasný, že té protistraně, ze kterou se snažíš domlouvat, tak se tohleto jednání vlastně jako nebude líbit. Označí tě za padoucha a za nekolegiálního člověka a podobně. Ale ve finále, pokud to pro tebe nemá hodnotu, tak je v pohodě nesnažit se domluvit. To znamená, když se jdeš s někým domluvat a už předem z toho cítíš nějaký negativní pocity, tak si říct, proč se s tím člověkem potřebuju domluvit. Je to pro mě důležitý? A tady s tím jako uvědoměním se pojí další dvě věci. První je ta, že pokud vlastně jako víš, že to musíš jít tomu člověku říct, že se musíš s tím člověkem domluvit, byť je to třeba negativní událost, negativní člověk a cokoliv podobného, tak je potřeba si uvědomit jednu věc. Ty často v hloubi duše, někde jako v mysli, v těle jako víš, že to, co se chystáš udělat, tu domluvu, že to je správný, ale to, proč to řešíš, je, že vlastně jako nemáš odvahu. Protože ty si představuješ, jak půjdeš tamhle prostě za Karlem a Karlovi řekneš, že se děje tohle a tamto a představuješ si, že to bude nepříjemný, že Karel vybouchne a co Karel asi řekne a tak dále. V tuhle chvíli se ti děje jedna věc. Tvůj mozek si vlastně podvědomě, ty to ani nevíš, ale někde na úrovni jako nějakého jako hlubokého vědomí, tak se odehrává nějaký scénář, ve kterém ten mozek vlastně se tě snaží jako ochránit před nějakým neúspěchem. Prostě snaží se tě jako zradit, aby si neudělal špatnou věc. Prostě jednoduše máš vlastně strach. Možná si neuvědomuješ, že ten strach máš, ale to, že se ti do toho nechce, to, že přemýšlíš, jak to odložíš, kdy to odložíš, jaká je nejlepší strategie, tak je vlastně to, že ten mozek si myslí, že když půjdeš za Karlem, řekneš mu tu věc tak, jak je, tak se Karel naštve. Když se Karel naštve, tak Karel dá výpověď, když dá Karel výpověď, tak to pro tebe znamená, že tvoje firma zkrachuje, když tvoje firma zkrachuje, tak seš bez peněz a končíš prostě a hotovo. Jsem to tak jako zjednodušil, velmi jsem ten řetězec jako zkrátil, ale je potřeba si fakt jako říct, prostě jako proč jsem z toho nervózní, proč je mi to nepříjemný, z čeho mám strach.
Tím trošku dojde jako ke zpomalení myšlení a zároveň se ukážeme tomu mozku, že to, čeho se bojíme, tak je vlastně nějaký jako podvědomý scénář, který někde jede v hlavě, který dost možná jako vede k nějakému jako zahubení, smrti a zatracení, ale ve finále, že se ten scénář vůbec jako nemusí stát, že ty nepříjemné pocity z té domluvy jsou jenom z nějakého imaginárního scénáře, který vlastně pravděpodobně jako vůbec nemusí nastat. No a taková druhá věc tady v tom, jestli se jako musíme domluvit, tak jsou situace, kde je úplně v pohodě, že se jako nemusíme domluvit, že ten člověk nemusí souhlasit, ale jenom mu prostě předáme tu informaci. Když to řeknu jednoduše, pokud se prostě jedná o nějaký jako jednostranný akt, že potřebuješ dát člověku v práci výpověď, tak ty se s ním na tom nemusíš domlouvat, že mu tu výpověď dáš. Prostě jednoduše přijdeš a řekneš mu, tady ta výpověď je. A jediné, co k tomu vlastně potřebuješ, tak je potřeba, aby si to řekl srozumitelně, aby ten člověk to pochopil. A pak se nenecháš emočně zatáhnout do nějakých diskuzí. Prostě musíš si stát za tím svým, že takhle jsem tu informaci předal a je hotovo. A pokud vlastně z toho máš zase nepříjemný pocity, tak je to zase jenom o tom, že v hloubi duše cítíš nějaký strach z nějakých důsledků, co by mohly přijít, když tu informaci vlastně řekneš. A pokud si to hezky rozebereš, tak zjistíš, že to je jenom nějaký scénář. Když opravdu vezmeš papír a tužku a řekneš si, bojím se, je mi nepříjemný tohleto říct tomu člověku, protože si myslím, že se stane tohle. A takhle si jako uděláš celý ten řetězec, tak zjistíš, že to je fakt jenom o nějakým katastrofickém scénáři. A najednou se budeš cítit jako mnohem jako posílenější jít do toho a říkat ty těžké věci těm těžkým lidem. Druhá taková jako důležitá věc tady v tom, jak komunikovat v podstatě jako s každým nepříjemný věci s nepříjemnýma lidma, tak je to, že je potřeba dát ego stranou. Fakt je potřeba si vlastně říct, jestli jsem tady proto, abych se domluvil, nebo abych se pohádal. Tohle to vidím jako strašně často mezi lidma, že se vlastně začnou hádat o tom, kdo má pravdu, ale přestanou směřovat k tomu řešení. Je to taková jako typická prostě věc, že někdo přijde jako za někým, řekne, že by bylo fajn jet na dovolenou, já nevím, do Španělska, a ten jeho protějšek prostě řekne, ne, já chci do Itálie. A začnou se hádat o tom, kdo tu dovolenou rozhodl minulý rok. Minulý rok jsme jeli na dovolenou přesně tam, kam si chtěl ty. A to není pravda. Minulý rok jsme jeli tam a domluvili jsme se spolu. A hádají se o tom, jak minulý rok vybrali dovolenou, místo o tom, aby se domluvili, kam pojedou na dovolenou letos. Hádají se o tom, kdo, podle koho to bylo minulý rok, kdo měl pravdu, kdo byl vlastně ten dobrý nebo ten špatný a tak. A úplně jako opustí ten cíl toho domlouvání se. Takže vždycky jako dát to ego stranou, prostě pokud mě ten druhý v uvozovkách jakoby uráží, ale mým cílem je se jako domluvit, tak vlastně jako schroupnout ty urážky, když to řeknu jako jednoduše, a jít si za tím cílem domluvit se. Tohle je hrozně důležitý, ať už jako v biznisu, v osobním životě, někde prostě v rodině, tak vlastně jako nenechat se prostě zatáhnout, co říká ten druhej, ale domluvit se. Mně se to třeba občas děje, u některých klientů, a stalo se mi to vlastně nedávno, takže třeba někdo prostě jako říká, že jeho problémy jsou jako nesrovnatelný s jinýma problémama mých klientů nebo s mýma problémama, který jsem řešil. Je prostě přesvědčený, že jeho problémy jsou ty jako největší a nejsložitější. A já se s ním můžu vlastně jako hádat o tom, že ty jeho problémy jako nejsou, že jsou srovnatelný s ostatníma a že já jsem měl větší problémy a klienti měli větší problémy. A nebo prostě to schroupnu, vlastně řeknu OK, tak dobře, tak jako nechávám tě při tom, že tvoje problémy jsou ty největší na světě, ale naším cílem je domluvit se na tom, že ti ty problémy vlastně vyřešíme. To znamená jako nenechat se zatahovat do těch jako žabomyších válek, ale prostě dát fakt jako to ego stranou a jít si prostě s každou tou konverzací si říkat, hele, co je dnešním cílem? Dnešním cílem je domluvit se na tomhle a tomhle. A nějaký ty hádky mezi tím vůbec jako nehrajou roli. Další z věcí, která ti pomůže se s těma lidma jako domluvit, říkat třeba ty negativní věci a tak je, když budeš vědět, že jsou takový 3 typy lidí. Ty lidi, je to taky jako v obecnosti, taky jako zjednodušení, ale je to takový tahák, který ti pomůže se nějakým způsobem jako orientovat v té komunikaci. Existuje taková jako teorie, že náš lidský mozek je složený ze 3 různých mozků. Jeden ten mozek je takový ten logický neokortex, ten náš jako moderní, to je to, co dělá člověka člověkem. Je to mozek, který prostě dokáže udělat to, že si dokážeme vypočítat, jaký úroky zaplatíme na jaký hypotéce, cokoliv podobného. Pak máme takový emoční mozek. Emoční mozek, tomu se říká jako třeba zvířecí mozek, savčí mozek, já nevím, prostě jak všude opičí mozek, jak jako různě. A tady ten emoční mozek dělá to,
že víme, že se nám něco líbí, že se něčeho bojíme, že něco chceme, prostě řídí nás to fakt jako po emoční stránce. No a pak máme takový třetí mozek, tomu se občas říká plazí mozek nebo nějaký instinktivní mozek a tak. A ten zas vlastně dělá takové věci, že moc o tom jako nepřemýšlíme. Máme to prostě zažitý a tak se to jako dělalo se to tak jako vždycky, dávám na svůj instinkt a tak. A jsou vlastně mezi náma 3 typy lidí, kdy všichni 3 samozřejmě máme tady ty části toho mozku, ale každýho z nás jako převládá jako trošku jako jiná tady ta část. To znamená, že jsou typicky lidi, u kterých víc hraje roli ta logická část toho mozku. Jsou to typicky nějaký jako manažeři, programátoři a takhle. To jsou lidi, kteří potřebují prostě vidět čísla, data, různé jako tabulky a podobné věci. Takže když se budeš snažit tu složitou věc domluvit tady s tím člověkem, který je spíš jakoby na ty čísla a data, tak ti v té domluvě pomůže mít nějaký podklady, tabulky, prostě historický data, prostě cokoliv podobného, aby on fakt jako viděl, že když říkáš, že 1 a 1 je 2, tak aby on to prostě viděl podložený nějakýma jako studiema, čímkoliv prostě podobným. A hrozně ti to pomůže zrychlit tu domluvu. Pak jsou tady ty lidi, kteří jsou víc řízený tím emočním mozkem. Hele, tady ty emoční, co se týče ještě zpátky k těm logickým, ty logický lidi často poznáš, že mají jednoduché oblečení, jsou taky jako minimalisti, fakt mají taky jako analytický práce, programátoři, cokoliv jako podobného. Pak jsou tady taky ty lidi, kteří jsou řízeni tím emočním mozkem. Tady ty lidi dost často poznáš, že mají zlatý hodinky, jsou navoněný, mají různě jako rozšafný oblečení, jsou hlasitý, když někam prostě přijdou, tak je jich jako plná místnost, jsou to takový ty v úvozovkách, teď to nemyslím vůbec špatně, ale jako egoisti, nebo jak už to jako řekl. To jsou lidi, kteří potřebují při té domluvě vědět, že oni jsou jakoby vítězové. Platí tady takovýto klišé, že se u nich jako říká, když ho to necháš vymyslet a řekneš, že to byl vlastně jako jeho nápad, ještě ho za to pochválíš, tak jste spolu vlastně jako domluven, když si to vydesignuje on. Jsou to lidi, kteří prostě potřebují uznání, kteří prostě, že to bude pecka, super, bude to rychlý, prostě bude to jako skvělý. A dostaneš tady diplom, dostaneš pochvalu, vyvěsíme tě na nástěnku, tak tyhle ty lidi vlastně si pojedou v těch emocích a když dokážeš tu domluvu převést tady do té emoční stránky, aby si uspokojil tu jejich okázalost, tak zase máš tu domluvu mnohem snazší. No a pak je tu ten třetí typ těch lidí, to jsou taky ty instinktivní a ty zase víc dají na to, že už to mají jako všichni v okolí, že to je taková jako obecná zkušenost. Když prostě tady ten člověk uvidí, že to, co po něm chceš, tak absolvovalo už 10 dalších lidí před ním a že jsou vlastně jako v pohodě, tak jste taky domluvený. Dám takový jako příklad, já jsem historicky, když jsem ještě dělal manažera, tak my jsme v té firmě měnili odměňovací systém. Odměňovací systém spočíval vlastně v tom, že se musel lidem vysvětlit, že se jim sníží fix, navýší se takzvaná variabilní složka a ve finále vlastně jako budou mít víc peněz. A samozřejmě, že všichni jako ty lidi byli nešťastní z toho, když jim předložíš tu informaci, že snižuješ ten fix, protože toho se jako lidi bojí. Prostě bojí se, OK, tady se snižuje fix, variabilní složka, jako Bůh ví, jak to bude, já budu mít prostě menší výplatu. Toho se lidi jako hrozně báli. A byli tady lidi, kterým prostě stačilo ukázat ty tabulky, že to vychází, jaký jsou jako jejich hodiny, tohle a vlastně zjistili, že vlastně na tom budou líp. Pak tady vlastně byli lidi, kteří byli jako přes ty emoce, tak těm prostě spíš jsme jako ukazovali ty částky prostě a jak to jako bude, jak to bude jako jednodušší, cokoliv podobného. Paradoxně ty emoční typy dost často byly ty, kterým hrozilo snížení toho platu a kvůli nim se to vlastně jako předělávalo, ale to je jedno. No a pak tady byli ty lidi, kteří byli řízeni tím instinktem. A tím jsme potřebovali ukázat, že když tamhle prostě Standa, Filip a Petr už v systému vlastně jako jedou 3 měsíce a jsou jako mega spokojení, takže oni budou pravděpodobně spokojení taky. Vlastně u nich jako nefungují, že jim ukážeš čísla, tabulky, cokoliv podobného, ale ukážeš jim, co ostatní lidi, kteří oni znají a důvěřují jim, tak co ty ostatní lidi vlastně jako mají, jak jim to jako jde. A vezmou si ten příklad a vlastně instinktivně tím pádem potom jako důvěřují a jdou s tou tlupou, jdou vlastně s těma ostatníma. Může se taky stát, že ta dohoda prostě vlastně jako nejde. Děláš, co jako děláš, držíš jako emoce na úzdě, snažíš se být jako srozumitelný, prostě předložil si všechny ty typy tady tomu člověku a ta dohoda prostě nejde. Taková jako typická věc, prostě jde o to, že ty přijdeš za člověkem a řekneš, tady máme zeď a tu zeď bychom mohli namalovat na bílo. A ten člověk prostě jako říká ne, jako nejde to, nedomluvíme se, nebude to bílý a cokoliv podobného. Tak ty fakt jako musíš jako konstruktivně jít a v první řadě zjistit, jestli je vůle jako dohodnout se. Možná se ti totiž často stane, že ty zajdeš za člověka a řekneš na 3 tu zeď na bílo a on říká ne, já to neudělám. A ty si prostě jenom říkáš, že to je pitomec prostě, proč mě jako nechce poslechnout
A myslí si, že on je jako neposlušný, ale tomu člověku možná jenom jako chybí štětka a on to jako neví, že mu chybí štětka, když to řeknu jako hloupě. Takže v první řadě, když prostě ta dohoda jako vázne, nedá se prostě domluvit, tak fakt jako zjistit, co chceš, co potřebuješ a proč to tak vlastně jako je. A buď potom jdeš jako cestou, jakože se snažíš jako přiblížit, nebo dodáš tomu člověku zdroje a nějakým způsobem pomůžeš tu věc realizovat. Dost často lidi od přírody jako nejsou zlí, nejsou to gangstři, jenom vlastně neumí říct třeba, co by potřebovali, aby tu dohodu realizovali. Neumí si prostě o to říct, ty jdeš se s lidmi něco domluvit na něčem a vidíš, že oni jsou taky jako, no, tak nevím, jako uvidíme a tak. Ale když potom položíš otázku a zeptáš se, co je potřeba k tomu, aby ta naše dohoda se realizovala. Tak oni najednou se jako zastaví a řeknou, no já bych potřeboval tohle. A ta dohoda najednou v podstatě jako je na stole. Takže pomoc těm lidem, jako otevřít se a pomoci jim komunikovat. My jsme jako obecně jako Češi, tak jsme prostě tak, že neumíme si říct, co chceme, neumíme si říct, co potřebujeme, neumíme říct svůj názor. A ty pokud chceš být v té komunikaci úspěšný, tak musíš pomáhat těm lidem vlastně komunikovat snadno, prostě ukazovat jim, že je v pohodě, musíš jim pomoct hledat ty další věci, které oni chtějí jako doříct, takže je v pohodě, když oni ty věci vlastně dořeknou. Otvírat jim možná to, co oni ani sami neví, že chtějí říct. Prostě snažit se tu dohodu aktivně hledat. Nejenom ji jako hodit na stůl a takhle se musíme dohodnout, ale prostě říct OK, tak co nám tady brání, aby jsme se dohodli. A celou dobu jako moderovat emoce, protože může se stát, že vlastně někdy ty těm lidem jako položíš jako otázku v tom, jako co ti brání a oni začnou být jako, že co mi asi brání, to je prostě a vlastně jsou úplně jako nečekaně, že se najednou někdo s nimi jako baví otevřeně. A máme s tím jako velký problém jako lidi, že když se s náma někdo začne bavit jako velmi otevřeně a velmi jako upřímně a ukazuje, že v té dohodě nejsou žádný háčky, tak my paradoxně začneme hledat, kde ty háčky vlastně jako jsou, jako co to je jako za podvod, protože není možný, že by najednou tady někdo jako přirozeně se chtěl bavit jako bez háčku. To se nám stává velmi často. Další důležitá věc při té domluvě. Naučit se nechodit kolem horký kaše. Ať už jdeš domluvit cokoliv s kýmkoliv, tak běž vždycky rovnou, jak se říká, na komoru. Prostě rovnou prostě řekni to, co potřebuješ říct, až na jeden jediný případ, který zmíním za chvilku. Protože se tím může stát, že ty 5 minut strávíš nějakým blábolením o počasí a o Vánocích a o tom, co tchýně a jak se máš a tohleto. A pak už prostě nebude dobrá nálada na to vlastně přijít a říct jako to, co vlastně potřebuješ. Taková jako typická třeba chyba jako nějakých jako šéfů nebo obchodníků nebo něčeho. Prostě oni přijdou a zabřednou prostě jako konverzaci na to, jak bylo na dovolený, ale potřebují tomu člověku říct, že zdražují ceník nebo že prostě něco jako podobného. A pak už není příležitost, protože ten člověk se rozplývá nad tím, jaká byla dovolená. A je mnohem těžší říct, OK, dobře, tak a teď jako k tomu, kvůli čemu jsem přišel. Mám tady takovouhle jako bombu. To je jako hrozně těžký a hrozně nepříjemný. Jednak je to těžký pro toho člověka, co potřebuje tu informaci jako říct, pro tebe, co chceš komunikovat. A pro toho člověka, který tady vypráví o nějaký dovolený a o něčem, tak je to jako hrozná jako bomba. A ještě ho to jako naštve, že on si řekne, hej, proč to jako neřek jako rovnou. A nebo se prostě může stát, že vyprší čas, ty máš domluvenou schůzku s člověkem, otevřeš téma, tak co říkáš na to počasí, on se ti na 15 minut rozpovídá o počasí, ty máš na tu schůzku vyhrazených 20 minut a nestihneš říct to, co je důležitý. Takže prostě fakt jako nechodit kolem horký kaše a se sbírat tu odvahu a říct to rovnou. A jestli máš právě problém, že nemáš tu odvahu říct to rovnou, tak se vlastně vrátit k tomu, co jsem prostě říkal. Zase se přehrát si znova ten scénář, proč to nechci říct, co se odehrává v mojí hlavě a ani o tom jako nevím, co si myslím, že by se jako mohlo stát. Vlastně vyndat ty negativní scénáře, který mě brzdí a kterých se bojím z mojí hlavy. A je to takový cvičení, ty když to budeš dělat jako často, tak později vlastně zjistíš, že už si to ani nepotřebuješ psát na ten papír, že to na úrovni té mysli jako projede samo, že to odhalíš a že jdeš do toho. A zároveň ty negativní scénáře odejdou, ty jak je pojmenuješ, identifikuješ a vyndáš je z té hlavy, tak oni odejdou a už se tam jako nebudou odehrávat. Co se týče kolem toho nechození kolem horký kaše, toho, že to máš říct hned, tak je taky potřeba vědět jednu věc. Jsou lidi, kterým ať řekneš, co řekneš a jakkoliv to řekneš, tak se vždycky vytočí. A jsou takový jako lidi, kteří mají takovou ten náběh toho vytočení, že rychle vystřelí nahoru a rychle spadnou dolů. A nebo jsou lidi, kteří jako mají ten nájezd pomalejší, ale za to mají jako dlouhý ten dozvuk toho vytočení. Nebo jsou lidi, kteří rychle vystřelí a zase jako rychle jako dojíždějí prostě. Takže někdy je potřeba ty lidi prostě vytočit hned ze začátku. Prostě přijmou to jako fakt, prostě, že není ve tvých silách odkomunikovat to tak, aby se ten člověk jako nevytočil.
Zase, když jsem ještě dělal jako manažera, tak jsem měl jednoho člověka, který, ať jsem za ním přišel jako s čímkoliv, tak to byl problém a vždycky se vlastně jako vytočil. A dost tak jako teatrálně. Některý ty lidi to prostě potřebují, jako prásknout prostě s nářadím, prásknout s rukavicema. Potřebují to prostě některý lidi dělat jako teatrálně. A když to víš, že ten člověk je takovej, tak je nejlepší přijít, dát tam tu bombu, rovnou ho vlastně jako vytočit a nehádat se s ním. Ty jsi tam jenom od toho, abys jako to odmoderoval. Pomůžeš mu upustit tu páru, když to řeknu jednoduše, prostě pomůžeš mu jako vykřičet se, vyřvat se a on za chvíli ten člověk jako dojde právě do toho, kdy to jako klesne, možná bude v nějakým trucu, v nějakých negativních emocích, ale už jste schopni se spolu vlastně bavit. Nemůžeš začít nějak jako argumentovat a snažit se jako udělat nějakou dohodu a cokoliv. Když ten člověk je na vrcholu toho svého vytočení, takže ty za ním jako přijdeš na ten vrchol a tady se budete jako vytáčet. Prostě musíš to akceptovat, že to prostě patří jako k nějaké jako jeho nátuře, necháš ho prostě vytočit, on se z toho jako vykřičí, doběhne a až sleze na nějaký jako normální mezipatro, tak tam teprve začínáš vlastně pracovat s nějakým způsobem s tou dohodou. A jenom zase připomínám, pokud je důležitý se dohodnout. Někdy je prostě jednodušší se s těma lidma jako nedohodnout, prostě nechat to být, jako nemusím to těm lidem říkat, nemusím se dohodnout a cokoliv podobného. No a taková jako věc, která dokáže zmírnit tady tu amplitudu, to, že se ti ten člověk vlastně takhle jako vytočí, nebo jak to řekl, anebo obecně, jak to jako všechno zmírnit je. Takže ty předtím, než teda přijdeš a řekneš tu věc, jak říkám, půjdeš rovnou jako na věc, nebudeš chodit kolem horký kaše, ale nebudeš mluvit o počasí a tak uděláš takový jako sebeudání vlastně. Uděláš tu situaci horší, než je. Dám takový příklad, typicky jako z naší rodiny, to se skutečně stalo. Tak, ty vlastně jako můžeš přijít za tím člověkem a říct mu, hele, Hinku, potřebuju ti něco říct, ale slib mi, že se nebudeš zlobit. Já typicky třeba jako v managementu jsem prostě dělal to, že prostě jsem vždycky říkal, hele, Filipe, potřeboval bych s váma něco probrat a nebude to úplně příjemný, ani pro mě, ani pro vás. Pojďme si slíbit jednu věc, že až to spolu dořešíme, tak půjdeme tamhle toho automatu, tak jsem vždycky vyndal drobný z kapsy, tak se tamhle si spolu dáme potom kafe, ať jako odcházíme domů prostě jako s dobrou náladou, ale pojďme to vyřešit. Na tohleto ti vždycky jako lidi řeknou, no jasně, tak jo, dobře, o co jde? Jsou jako zavázaný tím slibem. Ty zároveň jako už vlastně řekneš, hej, bude to něco jako strašnýho, prostě potřebuji ti říct něco fakt strašnýho. Těm lidem se při tomhle rozjede v hlavě jako totální jako scénář. Prostě chce mě vyhodit, chce se rozvést, něco se jako stalo. Prostě naše mozky fungují tak, že jejich hlava vytvoří ten úplně jako nejhorší scénář. Prostě to, čeho se oni nejvíc bojí, tak to ta hlava vytáhne a ten člověk si řekne, a je to tady. Ten člověk se 3/4 roku bojí, že ho chceš vyhodit a najednou ty za ním přijdeš a řekneš, že musíme to jako probrat něco jako složitýho a jemu první, co naskočí, on si řekne, je to tady, jde mě vyhodit. A ty potom za ním přijdeš a jenom mu řekneš, že potřebuješ mu vyměnit nářadí, změnit plaťák, prostě cokoliv jako podobného. Na mě to použila manželka nedávno, kdy vlastně jako přišla a řekla, že udělala něco úplně jako strašného a že se určitě jako budu zlobit, ať slíbím, že se zlobit nebudu a tak já už jsem prostě říkal, hej, hlavně už mi to prostě řekni, co se jako stalo. Protože jsem měl pocit, já nevím, že prostě utratila všechny naspořený peníze, nebo jako nevěděl jsem, co prostě jako udělala. A ona přijde a řekne, že když byla v zapomněnce, tak trošku otřela auto. Tak zase, že jako podělal, říkám, tak a to je ono, tak to směla říct vlastně jako hned. Ale kdyby to bylo naopak a prostě by přišla jen tak jako mimo děk jsem odřela auto, protože je to auto moc jako velký a ty si měl blbě nastavený zrcátka a teď jako začalo tohleto, tak jasně, že bych prostě bouchl a začal bych se tam vlastně v uvozovkách jako dohadovat. A to je právě ono, ty když necháš toho člověka, ať si nejdřív v hlavě v pár vteřinách přehraje svůj vlastní katastrofický scénář a pak přijdeš s tou nepříjemnou informací, tak on zjistí, že oproti tomu katastrofickému scénáři ta informace, se kterou přicházíš, není vlastně tak hrozná. Tohle je vlastně způsob, jak v podstatě komukoliv říct cokoliv. A nejvíc máš tady vlastně jako všechny nástroje, všechno, co potřebuješ vědět. A nejvíc tě paradoxně bude často právě brzdit ten tvůj strach, respektive ten scénář, který se ti odehrává ve tvý hlavě, dost možná nevědomě na pozadí. Proč se pak vyhejbáš těm věcem, proč se potíš, proč seš rudej, z toho polejvá tě horko, když máš jít někomu něco říct a je to nepříjemný a ještě třeba i ten člověk je třeba negativista, tak je to vlastně proto, že nějaký ten scénář se tě jako snaží jako ochránit a vlastně na pozadí ti jede to nejhorší, co se může stát. A ty ho fakt jako musíš z té hlavy vyndat. Vezmeš si prostě deník, vezmeš si tušku a popíšeš si to tam. A to je celý.
Díky, že jsi sledoval tohle video. Já jsem Honza Dunda, pomáhám lidem, aby měli méně stresu a víc peněz a aby prostě žili autentičtější a spokojenější život. Pokud ti ho přišlo zajímavý, tak v komentáři je odkaz na komunitu, kam se můžeš připojit a tam já ti pomůžu posunout se v tom životě někam vejš, být úspěšnější, být lepší, být prostě víc v pohodě. A zároveň bych tě chtěl poprosit o jednu věc. Dej k tomuhle videu like nebo komentář, nebo dej odebírat kanál, cokoliv podobného. Ať algoritmu pomůžeš, že tohleto video se zobrazí i dalším lidem. A udělej to teda jenom, pokud si teda myslíš, že to bylo dobrý. Tak díky a těším se na tebe u dalšího videa.